Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na největší výzvu pro elektromobilitu do budoucnosti. A paradoxně to nejsou auta. Pokud jste mě sledovali na Instagramu, tak víte, že jsem skoro 3 týdny jezdil elektromobilem v rámci jako Evropy, to znamená, cestoval jsem přes Rakousko, Itálii, Švýcarsko, Německo s rodinou, tak jsem zkoušel takový ten scénář, že prostě máte auto, v něm 3 děti a potřebujete najet jako pár tisíc kilometrů a chcete to ujet elektromobilem. A chcete vyzkoušet, jestli je to něco, co zvládnete, jestli to bude pruda, jestli to vůbec zvládnutelné, jestli někde budete čekat, tvrdnout a tak dále. A já vám chci dát tak jako shrnutí toho reportu, nebo té cesty, tak jako report z té cesty, a zároveň, co cítím, že může být do budoucnosti jako největší problém, jo. A první věc, kterou jako lidi obecně jako u cestování elektromobilem řeší, je, jak daleko dojedou a jak rychle budou dobíjet. Což jsou zcela relevantní jako komentáře. Moje zkušenost po té cestě je taková, že když máte dojezd od 350 až do 500 km, což třeba konkrétně u Taycana máte, pokud jedete jako pomalu, to znamená jedete 90, třeba 100 km, tak se dostanu klidně někam 450, 480, což je něco, co klidně jako v Rakousku jste schopni jako dát velmi dobře, protože tam máte menší rychlosti. A nebo tady jste o něco menší, pokud se o Německu, kde máte jako dálnice, kde můžete opravdu jako neomezeně a občas jako chcete jet rychle. Jo. Ale ta zkušenost je taková, že takovýhle dojezd je něco, co vám bohatě stačí, pokud jste schopni dojíždět na ty rychlodobíjecí stanice. Já jsem v rámci té cesty se vždycky stavil jenom u těch high power stations, prostě ty stanice, kde jste schopni dobíjet 200 a více kilowatt. To znamená, že se zastavíte na 20 minut plus minus a jste schopni to auto dobít třeba ze 60% a nebo víc. Což s těma dětma vlastně jsem se bál, že bude problém a vlastně opak byl pravdu, jo, protože ty děti stejně potřebují ven, můžete si koupit nějaký kafe, dojít si na záchod a tak dále. A vlastně velmi často se nám stalo, pokud jsme si dali na daný místě nějakou svačinu, tak vlastně jsme tam stáli díl, než jsme potřebovali. Takže jakoby taková ta první obava, že čekání u dobíjecích stanic bude otrava, tak ta byla lichá. Ale znovu opaku, bavíme se o rychlodobíjecích stanicích, ne o pomalých stanicích, nějakých padesátkách, ale jsme o tom, kdy jsme byli schopni být fakt primárně u Ionity, nebo alespoň u stanic, které mají 150 kW, což jsou fakt jako rychlé stanice. Výhodou třeba konkrétně u Taycana je, že vy vidíte rovnou v mapě, takže si můžete plánovat i cestu, nebo vám to auto samo naplánuje, kde na jak dlouho máte zastavit, rovnou vám počítá, tady potřebujete stát 6 minut, abyste do destinace dojeli 20 nebo z 10% baterky. Čili to je jedna věc. Pokud máte dobíjecí stanice po cestě, což třeba aspoň z mý zkušenosti z hlediska západní Evropy nebyl problém, prostě se jenom podíváte do mapy a vidíte třeba každých 150 km, tak to vlastně bylo v pohodě jak v Rakousku, tak v Itálii, i ve Švýcarsku, i v Německu. Ty stanice jsou jako rozmístěné dobře. U nás je to ještě trošičku výzva, protože Ionity tady máme, ale na D1 třeba máte na jedné straně 2 a na druhé straně 2, což není tolik. Jo? Tam se vám jako může stát, že prostě potkáte auto nebo prostě můžete chvíli čekat. Stalo se mi to u nás jednou, kdy jsem čekal asi 2 minuty, protože ty 2 stanice byly plný. A paradoxně se mi to stalo včera, kdy u Ionity, který je u Prahy, stály 2 auta, jedno byla i3. A jedno bylo nějaký jiný auto, který taky dobíjel pomalu a vlastně tam se dostane do té fáze, kdy vy máte auto, který je schopen z Ionity vysát tu energii fakt rychle, ale stojí tam auta, který to vlastně jako brzdějí. Tak tam už je to takový jako, že musíte počkat, anebo tam vedle většinou bývají u těch rychlodobíjecích stanic i pomalejší dobíjecí stanice a tam jste čas schopný dobít. Což byl můj včerejší scénář, já jsem potřeboval na 1 minutu k Ionity, fakt jsem potřeboval jen dojet jako s 3% a radši jsem chtěl jako trošičku přidat. A já teďka trošičku odbíhám. Čili jenom, pokud máte infrastrukturu, nebo tady ty rychlodobíjecí stanice, tak je to v pohodě, když jedete po dálnici. Druhá věc, kterou řešíte, je, jestli máte dobíjecí stanici ve finální destinaci. To znamená, pokud cestujete, tak velmi pravděpodobně jedete někam na hotel a otázka je, jestli jste schopni u toho hotelu dobíjet. Já třeba v rámci tady cesty jsem u žádného hotelu nepočítal s tím, že budu mít nabito, nebo že tam bude nabíječka. Proto jsem vždycky na Ionity nabíjel na 80, 90 nebo 100%, abych dojel do města, měl tam třeba 50% a pořád mohl jezdit kolem města a když tak si dojet někam jako k nějaký rychlejší dobíječce. Vlastně velmi překvapivě, nebo mě to aspoň překvapilo, bylo vlastně to, že jak v Itálii, tak v Německu jsem měl hotel, kde prostě byl Destination Charger, což je taková ta pomalá dobíječka. Jo, jednou jsem narazil na Porsche Destination Charger, jednou na Tesla Destination Charger, a nebo Destination Charger v garážích.
který byl placený. Ty, kteří jsou u hotelu z pravidla, bývají zdarma. Je to jedno, jestli je to Tesla nebo Porsche, jsou to pomalý nabíječky, které prostě nabíjete přes noc a z pravidla je máte zdarma od hotelu. Jo, takže jakoby neřešíte, přizajete do garáže, píchnete to tam ráno, přijdete, máte plno a odjíždíte. Což je ten nejideálnější scénář. Takže pro mě třeba do budoucnosti je to, třeba teďka půjdu do Mnichova na veletrh, tak je to prostě o tom vybrat si hotel, kde víte, že máte destination charger, tak tu cestu ujedete, takže buď to jedete na jednu bez nabíjení, nebo se jednou zastavíte na kafe na 5 minut a v podstatě dojedete do hotelu s 15% a přes to tam necháte nabíjet a ráno jedete zpátky. Ideální scénář. A znovu opakuju, já jsem tak vlastně na té cestě neplánoval, ale do budoucnosti bych to tak udělal. Já jsem většinou měl ty body, ty Ionity, kde jsem viděl, že vždycky prostě na chvíli zastavíme a naplánoval jsem jídlo za stávku tak, aby prostě probíhala u té dobíječky. Což vede k tomu, že ideální je, když máte dobíjecí stanici auto, zároveň máte prostor, kde se můžete dobře najíst, anebo tam máte nějakou aktivitu. Pro mě to teda většinou bylo jídlo, to znamená ve Švýcarsku mají třeba úplně jako fantastické taky ty marše, stopy, kde prostě fakt jako dostanete dobrou snídani, dobrý oběd, velmi jako pěkný kulturní prostředí, takže to není, že sedíte někde jako na nějaký výparovce a koukáte jako do dálnice, ale vlastně to jako ten proces toho dobíjení trvá nějakou dobu a i když je to 10 nebo 20 minut, tak pořád je to nějaká doba a pravděpodobně ho chcete strávit v prostředí, který vás jako úplně neprudí. Řada testistů dělá to, že prostě sedí v tom autě, kouká na obrazovku, kouká na film, což je tak jako varianta, ale vlastně pro mě je to spíš o tom jako vypadnout z toho auta, nadechnout se, než se tam pak vrátíte zpátky. Což třeba v té západní Evropě funguje, ale stalo se mi i to, že jsem prostě byl v místě, kde jste v nějaký průmyslový zóně a něco tam je ta fakt ta nabíječka a nemáte tam vůbec nic v okolí. Nemáte tam prostě toaletu, nemáte tam možnost koupit si kafe, koupit si cokoliv v pití. Takže já třeba, když jsem pak plánoval cestu někam, tak jsem se vždycky podíval, kde ta daná dobíjecí stanice je a je tam eventuálně místo, kde se můžeme najíst. Fajn, tak jsem prostě zajedu na oběd a naplánujeme si cestu tak, aby jsme tam zašli na oběd. Jo. No a teď abych jako netvrdil, jak to bylo jednoduché a super. Protože samozřejmě jsou tam věci, které si uvědomíte, že můžou být problematický. A je tady jakoby několik věcí. Jedna věc, kterou jsem už trošičku zmínil, je, že se vám stane, že dojedete k dobíjecí stanici, kde auto, který dobíjí mnohem pomalejš, prostě jakoby zabírá tu stanici, což logicky může, protože samozřejmě jeho úkolem není vám jako pustit stanici, jenom vlastně tam jakoby v tu chvíli nevyužijí toho potenciálu, jo. Kdy v podstatě auta s rychlým dobíjením nemůžou teďka rychle dobíjet, protože tam je někdo, kdo prostě pomalu dobíjí a trvá mu to. Úplně jako největší paradox je tady to u plug-in hybridu, kdy vlastně to auto nabije prostě velmi malou baterii, ale vlastně a může jet, ale vlastně bere jakoby prostor a čas tomu elektromobilu, který nemá na výběr. Jo. To je takový jako první, co si uvědomíte, že vlastně pluginy vám, nechci říkat, že vám vadí, to bych jako nechtěl tvrdit, jo, ale přece ten scénář použití tam je dost jiný než u elektromobilu a tam jako fakt očekáváte, že velmi často ten člověk je schopen dobíjet doma nebo někde v práci a vlastně nestojí na rychlo dobíječce, protože tam v tu chvíli jako pokud je to plný jako plug-in hybridu, tak je to jako špatně, nebo cítíte to, že to je špatně, protože vás to brzdí. To je jedna věc. Druhá věc, na kterou narazíte, jsou dobíjecí stanice, kde platíte za čas. To je docela populární v Rakousku, kde vlastně neplatíte za to, kolik si vysajete, ale kolik času strávíte. A to jsou většinou velmi pomalé dobíječky. Teď já jsem třeba na jedný nechal auto přes noc a ta cena přes noc byla třeba 50 euro. A nabil jsem sice jako celý auto, ale vlastně to bylo relativně drahý, nebo bylo to drahý oproti tomu, co bych třeba platil u Ionity. A nebylo to drahý kvůli tomu, že jsem si vzal hodně energie, ale kvůli tomu, že jsem tam vlastně stál na tom parkovacím místě. Jo. Což na druhou stranu má určitou logiku, protože vy nechcete, aby tam ty auta stály 12 hodin. Proto zase najdete tady ty nabíjecí stanice, že jsou volnější, protože tam jako spousta lidí jako nechce dlouho stát. Takže když si to zaplatíte, fajn, máte parkování, máte nabito a zároveň to nutí určitě jako otáčení těch aut. Je tam určitě jako výhoda i nevýhoda. Tam vidíte jako další aspekt, který třeba dělá Tesla u plných nabíječek, že vás nenechá nabít do 100%, ale jenom do 80% a pak vás vlastně penalizuje. A myslím si, že to je něco, co určitě v budoucnosti uvidíme u všech dobíjecích stanic, protože budete potřebovat ty auta rychleji točit. Což se dostávám k té největší výzvě, kterou tady cítím. Jo. A v tuhle dobu, když cestujete, tak z 80-90% je dobíjení a cestování po Evropě bezproblémový, když víte, jak se ta hra hraje, to znamená máte aplikaci, jste schopni jako nabíjet u Ionity a jste schopni jako si dohledat, kde ty dobíjecí stanice jsou. I když čas některé auta to umějí udělat za vás, ale vy jako člověk pravděpodobně budete se schopni líp rozhodnout, kde chcete dobíjet. Ale je tam těch 10-15%, kdy se může stát, že buď to ty stojany jsou plný, a nebo tam prostě stojí auta, které jako pomalej dobíjejí a tak dále. Ale ta výzva je, pokud by se teďka jako stalo velmi rychle, že lidé začnou skupovat elektromobily, tak ta infrastruktura musí růst stejně rychle jako ty auta. Protože jinak se fakt jako dostanete do fáze, kdy budete mít elektromobil a prostě budete někde čekat ještě na dobíjení. A to si myslím, že je ten scénář, který jako fakt nechcete. V tuhle chvíli se mi to stane jako velmi málo kdy,
a není to zase tak dramatický, ale představa, že někam jedu a musel bych jako hodinu čekat, ne nabíjet, to nejde o to, že vy nabijete relativně rychle, ale to, že musíte čekat, než před váma někdo dobije jako plugin, tak je takový jako není to úplně jako fajn. Nestalo se mi to, ale dokážu to představit, kdyby najednou prostě došlo k rychlému prodeji elektromobilů, ale nebyla na to připravená infrastruktura. A to si myslím, že je největší výzva elektromobilů do budoucnosti. Ne to, kolik dojedete. To, kolik dojedete, je víc marketing. Já vím, že mi řeknete, že to není pravda, že přece, když jedu 700 km, tak je to lepší, než když jedu 400 km. Jasně, samozřejmě. Ale ono stejně se s tím autem potřebujete při řízení po nějaký době jako zastavit. Jo? Je pár řidičů, kteří jsou úplně 10 hodin, respekt. Já to neumím, já stejně vím, že jednou za 2 hodiny se potřebuji zastavit. Takže jestli se zastavím na 10 minut a dám to do nabíječky, tak je ten scénář pro mě jako uživatele úplně v pohodě. S tím nemám žádný problém. Ale musím dojet do toho daného místa a mít možnost si dobít, anebo si dopředu zabukovat ten prostor, že tam budu chtít dobíjet. Možná, že takováhle je budoucnost. Jo? Ale nestane se, že přijdu někam a tam bude přede mnou fronta lidí, kteří chtějí taky dobíjet a každý bude dobíjet 10 minut. To je scénář, který když se stane, tak můžete ty auta prodávat jako život. Ale ten zákazník vám to strašně omlátí o hlavu. Takže to je třeba jako něco, kde já cítím největší zvuk. Není to v tom, kolik ty auta jedou, nebo ne tak hodně. A zároveň to ani není v tom, jak rychle dobíjí. Pokud se bavíme opravdu jako, já tady samozřejmě beru příklad jako Taycan nebo auta, které jsou schopní velmi rychle dobíjet z Ionity. Jo? Takže tam těch 10-20 minut. A i kdyby to bylo víc, když si dáte obě, tak jako není problém. Ale musíte tam mít to místo. Nechcete tam být situaci, kdy na něj budete dlouho čekat. A myslím si, že to je to, co já bych z hlediska elektromobility sledoval trošičku víc, než jenom to fáze jako jasně baterek a tak dále, ale to je všechno strašně jako na dlouho, to je na dekádu. Ale ta infrastruktura musí jít velmi rychle pro to, aby zvládala jako poptávku po těch autech jako takových. Zajímá mě, jak to vidíte vy, jestli na to máte stejný pohled, jiný pohled, jestli máte nějakou zkušenost, která se vám z hlediska elektromobilu stala, a nebo jestli ta obava u vás je stejná nebo ne. Protože znova ještě jako poslední pohled. Pro mě třeba z hlediska Prahy, když jako necestuji jenom v okolí Prahy, tak vlastně mě jako infrastruktura úplně nezajímá. Protože já si pořád myslím, že ten správný pohled na elektromobilitu je, že máte možnost dobíjet doma nebo máte možnost dobíjet v práci. A pokud já se dobiju v práci, já jsem schopen udělat okruh, který má 400 km, tak mě vlastně infrastruktura v okolí vůbec nezajímá. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří cestují a potřebují dobíjet na cestách a tam chcete přijet nabít mizet. A to je pro mě ta výzva. Těším se na zpětnou vazbu, mějte se fajn, ahoj.